Tak já vás zdravím, tady Markus Cooper a všechno tady natáčíme pro vás, protože na podzim připravujeme nový release tracku Free Summer 2011 u FS Music Recordings a právě tenhle klip v produkci WoW Productions Košic uvidíte brzy na všech televizích a na YouTube, Facebook a prostě všude tam, kde to máte rádi.